Některý z těchto výrobků společnosti Nutrend zná snad každý sportovec. Už ale málo kdo ví, že za tímto dnes již celosvětově známým výrobcem doplňků výživy stojí sportovní rodina Zedníkových z Olomouce. Naše společnost Nutrend vyvíjí, vyrábí a distribuje hlavně vlastně doplňky výživy pro sport, sportovce, pro aktivní lidi. Vyrábíme pro fitness a kulturistiku, potom řadu enduro pro vytrvalostní sporty a řadu pro zdravý životní styl. Své výrobky společnost Nutrend prodává nejen na tuzemském trhu, ale vyváží je i do dalších 40 zemí světa a patří ve svém oboru mezi evropskou špičku. Udržet se na ní dlouhodobě ale není snadné a předpokládá to systematické vzdělávání zaměstnanců, kterých má společnost v současné době téměř 200. Vzniklo nové kompletně celé školící centrum, které má kapacitu 100 až 150 lidí. Máme zde 7 místností, technicky vlastně moderně vybavené od Wi-Fi a projekce a samozřejmě klimatizace a tak dále, veškerého kompletního zázemí. Téměř 30-milionová investice do školícího střediska společnosti Nutrend, která byla podpořena z operačního programu Podnikání a inovace, byla vyhodnocena jako podnikatelský projekt roku 2013 v kategorii Školící střediska.